si ještě mohlo stát, že se paní Zimu nepodařilo přivolat? Já ti to mohu, Mrazíku, prozradit. Zimní brož jsem královně schovala a tím její moc převzala. Teď budu vládnout jen já, čarodejnice nezbedná. Žádný sníh ani mráz, jen chmur a zlo pustí mezi vás. Slyšeli jste? Zadrž, čarodějnice. Vždyť krásných dnů i v zimě bývá více. S krásou za mnou nechoď, ale abys neřekl, že vám nedám šanci, poslouchej. Zimní královna při každodenním ranním česání ztratí několik vlasů. Pokud mi alespoň 3 z nich přineseš, dostaneš brož pro zimní královnu. Bez ní se ve světě nemůže ukázat, neboť vlasy budou pořád rozevláté a bude jako strašidlo. Slyšeli jste 3 vlasy? Že by? To nejsou ty vlasy. No, o vás bych mohl trošku, ale vy byste mi asi 3 vlasy nedal. Halo, kde mám hledat vlasy? Kdo mi pomůže? Všechno slyším, Mrazíku. Kouzelný zvoneček u sebe máš a tím ho z pohádky přivoláš. Kouzelný zvoneček? Budete někdo zacínkat se mnou? Pojď. Tak, opatrně. Tak. Jak se jmenuješ? Natálko, už jsi někdy cinkala kouzelný zvoneček? Ano, a co jsi spřála? Ty, slyšeli jste to? Takový zvoneček, kdybychom měli ty. Ale já mám úplně jiný zvoneček. Takový pohádkový zvoneček. Koukej, zimní královna mi ho v loni dala a řekla, Mrazíku, když budeš v nesnázích, stačí zacinkat a já ti někoho z pohádky pošlu na pomoc. Tak tady je a zkusíme s ním zacinkat. Co říkáš? Zkusíš? Tak pořádně zacinkej. Tak. A já jsem zvědav, děti, jestli to funguje. Jestli nám to funguje, děti. Tak. Podíváme se, jestli někdo přijde. Že by tam. Ne. Jo, podívejte. Tak vezmi krabičku. Možná, že tam máme dáreček. Děti, zamáváme. Máme. Co tam máme? Že by tam byly ty vlasy. Nejsou. Nějaký psáním, koukej. No. Takže zkusíme přečíst. Že vím, Mrazíku, a přinesl jsem pomoc od zimní královny. První vlas můžeš dostat, pokud splníš s dětmi následující úkol. Kolik svíček je na adventním věnci? 4. Ty to taky víš? A jaká adventní neděle teď byla? 1., 2., 3. nebo 4.? 2. Přesně tak. A jmenovala se bronzová, děti. Po ní přijde teď stříbrná a ta nejcennější je zlatá. A ta bude v letošním roce na Štědrý den. Tak krásně nám to vyjde, děti. Kdo patří do mikulášské družiny, tak zkus. Potkali jste všechny 3? Byli u vás ve školce? A co pytal, zůstal prázdný? Ani paní ředitelku do pytle nevzal? Ne, já si myslel, protože dneska tady chybí děti. No, ale já vím, paní ředitelka nemohla přijít, ona se mě omlouvá, no škoda, hele. No, ale já si myslím, že jí pošleme nějaký pozdrav, že je to tak. Vyjmenuj 3 tradiční vánoční tradice. Tak, co se strojí na Vánoce? Stromeček. Okay. Co se zdobí? Pevníky, ano, baňky taky, výborně. Co se plete, děti? Vánočka. A co se chytá z rybníka? Kapr. Kapr. A co je tradiční ke kaprovi? Víte to? Bramborový? Salát, přesně tak. Zaspívají, zatancují písničku o čertech, zazpomínej s dětmi, jak oni řinčeli, jak kdo to tam šťouchá, hele. To je na červenou kartu, pane. No,
Jo. A víte, co to znamená červená karta, kluci, že? Vyloučení z kruhu ven. Tak, ale ne. Já si myslím, že na ty čerty si všichni zahrajeme. Hele, máš tady nějakou kamarádku? Zavolej si. Emi, pojď, já ti musím dát ruce, protože ty schody jsou jak do nebe rozvyklané. Tak, pozor. A zavoláme ještě nějaký 2 kluky. Hele, holky, líbí se vám nějací 2 kluci ve školce? Tak řekněte jací. Michale. Wow. Pozor. A ještě jednoho kluka. Adame. Kde je Adam? Adam tady není. On nepřišel? Tak tomu pošlete srdíčko, holky, namalujte. Tak a musíte ještě jiného kluka. Tak honem. Nikolo. A to je on, co šťouchal. No dobrý. Tak vybrali jste. Hele, vy se postavíte kluci semhle, holky na druhou stranu a vy budete dole a budete s náma strašit. Ano, tak uděláme všichni. Bu, bu, bu. Zkuste se mnou. Bu, bu, bu. Na druhou stranu taky. Bu, bu, bu. Kopneme, kopítem jednou tam a jednou tu. Budeme se drbat v kožichu. Podrbejte i souseda. Tak. A potom půjdeme jít do čertí školy. Jste nachystaní? Co mají čerti na hlavě? Rohy, tak jdeme na to. A vyrážíme. Dáme si takovou jednu písničku, které zazpomínáme, jak byli ty čerti šikovní minulý týden. Tak. A jdeme strašit. Bu, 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 bu. Jednou tam a jednou tu. Bu, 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 bu. Zpívej čerti šarádu. Tancování to je naše, teplo, oheň, vaří kaše, co dnes bude k večeři, voláme už od dveří. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čerti šarádu. Už i čerti prach a síra, tohle na mě nezabírá. Kdo chceš dostat svačinku, běž si umít pusinku. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čerti šarádu. Košík máte samé vlešku, popel se noníru vešku. To chcete jít do školy a dělat si úkoly. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čerti šarádu. Čerti škola, to je žužo, to, co chtějí dělat můžou za domácí cvičení. Mají čerti strašení. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čerti šarádu. Čertí bába, čertí děda, neví, co je a tak se ten, kdo umí číst a psát, může s námi tancovat. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čertí šarádu. Bu, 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 bu. A pořádně zahudrujeme, pojďte. Takhle si zatleskáme. Na čerty jsme zazpomínali, jenže děti, co ten čert drží v ruce, když jde z toho pekla ven? Vypytel, co ještě? Vidle a čím řínčí? Řetězem. A ten se nám rozsypal, tyjo. Ten budeme muset dát dohromady. Hele, počkejte. Já musím odměnit tyhle ty 4 čertíky tady. 1, 2, 3, 4. Tady máš vánočního medvěda, ty taky. Děvčata, děkuju za pomoc. A pojďte, půjdeme pomaličku dolů. Já budu držet ruku. Tak, šupla, šupla, neboj, nespadne. Že mi to budeš natáčet. Tak. No a my musíme udělat čertí řetěz, děti. A já mám nápad, hele, každý si uděláte takový řetěz dlouhý, jaký budete chtít, ano? Tak já už utíkám takhle nahoru pro pytel. To tady zapomněli čerti.
A představte si, že ty čerti ten řetěz měli. Ale protože ten pytel zůstal ve světě lidí, tak koukejte. Řetěz se celý rozsypal. A vaším úkolem bude, abyste udělali řetěz delší, než mám já, děti. Počkej, já si udělám nejdříve svůj řetěz a potom budeme poměřovat. Tak, můj řetěz je dlouhý, děti, takhle, tak, pozor. A vy už se můžete snažit a můžete skládat řetěz dohromady. Nebojte, pošlu jim tamhle dozadu. Tak, skládejte tamhle taky. Tak.